Desítky návštěvníků se o poslední adventní neděli vydali na statek domácích zvířat v podkrušnohorském zooparku, kde se konal druhý ročník na dílky pro zvířata. Vánoce jsou nejenom o tom dárky dostávat, ale hlavně o tom někoho obdarovat a lidé mají radost, když můžou přinést dárečky pro naše zvířata, proto jsme se rozhodli tu akci opakovat. Už po druhé tak zvířata v zooparku i psi a kočky v útulku dostanou na svátky také něco na přilepšenou. Na výběr toho budou mít chovatelé dost a dost. Návštěvníci do připravených přepravek pod vánočním stromkem donesli ovoce, zeleninu, piškoty, usušený chléb, med, konzervy s krmivem i teplé pelíšky. Přinesli hodně dárečků, začali jsme v 11 hodin vybírat a do téhle chvíli něco kolem druhé hodiny už jsme odvezli 15 přepravek. Zkrátka nepřišli ani sami dárci. Každý, kdo přinesl zvířatům nějaký dárek, měl vstup do zooparku zdarma a mohl se zapojit do starých vánočních zvyků. Jak se komu povede v příštím roce, napovědělo lití olova, pouštění lodiček nebo krájení jablka, které pak udělalo radost i koním a dobytku na statku.